Jdeme na devisky nebo budeme reagovat na ten bankomat? Jeďte devisku na bankomat, už jdu dvě hlídky. Dobře pane, jenže to máme skoro po cestě. Pro ně už tam jsou. A tak víte co, že jste kadet, tak tam jeďte. Nejspíš to bude asi 1069. Chudák značka. To se mi trochu pozasekly oči, pane, pardon. Zaseknuli oči, to jsem ještě neslyšel. Slyšel jsem asi všechno, ale tohle ještě ne. Adam 3, 1023, bankomat. Chceme vyjednávat. Tak pojďte ke vchodu. K samou vchodu, ne, ty. Máme rukojmího, vzadu. Dobré. Co chcete víc, šefe? Vidím, že máte taky megafon. Nebudu vyjednávat. Ty Batman? Takže jo. Nemám pane otoče auta připravit to na 1080 možnou? Můžete. No tak jak to vypadá s váma, šefe? No neslyším vás moc dobře. No, my chcem volný průjezd. Ten megafon byl slyším až dozadu. A dám tři kroužit tady kolem toho bankomatu lidi z hůdu, možná by byla vhodná 1032. Mají jednoho rukojmího, tě je volný průjezd tím, že rukojmího nechají vzadu v obchodu. Counter 11, ať vám ho ukážu. Co myslíte, pane, mají tam to rukojmího nebo nemají? Myslíte, že blufou? Já si myslím, že možná. Adam 9, dejte si pozor, pořádé projíždí nějaký černo-bílý vozidlo se zatmovenýma skla. Jedem. Counter 11, 1080, momentální chvíli jedeme na Basebank arenu. Spajky, můžete to být zprava, pardon. Znám postelu 864. Counter 11. Ruce. Green 14, mám tady jednoho suspekta. Kadete polída to? Kadete polída suspekta, prosím. Counter 11, jeden suspekt down. Zezadu, counter 11. Green 14, 10-4. Shotfire po BD u aut, tam byl jeden suspekt ještě. Ano, pane. Chcete si mi pomoc? Děkuju. Má proslenou nohu a ruku, můžete asi ošetřit tu nohu, já si vezmu tu ruku. Rozumím. Tak. Ruku mám hotovou. 111, 10-1-5. Střelba, shotfire po nás, jo? Z druhé strany kanálu, černý automobil, sedan. Dodělej to, pane, já vás zatím pokryju. Když teda znakám ty 11, víte od kamerou ty výstřely? Kam ty 11 ze všech stran pomalu. Tam projíždí černé vozidlo, sportní. Co bylo, ten krále? Jede k... V kanále, bacha, Rex suspektovi. A to je policie, nebo to, pardon, omlouvám se. Bere ho. Není, to je ta kuruma, černá kuruma. Asi shotfire. Tak dám hold fire. Green 14, přibližuju se k automobilu. Spíš se přibližují další. Suspekt zneškodněn, v automobilu nikdo další není. Zkontroluji rychle kufr, čistý. Co čekal, že se stane, týpek? Vyžereme akutní 1032. Do dispatche posílám lokace, jsme v kanálu. Most je čistý. Green 14, posílám do dispatche. Green 14, převel někdo EMS tým? Je připravený na cestě? Po zajištění oblasti budeme akutně potřebovat. Kou ne? On si musí svárek Green 14, přesouvám se pod most zajistit perimetr. Třeba z mostu. Hodně kolego. Jo, dobrý. Jo. Co strmíte? Prosím vás, kolego. Všechny ty suspekty zajistit, jo? Spulta, prohledá zvolit. Spultám, prohledá vám pana. Výborně. Máte tady medibag? Medibag je v tom autě, v tom SUVčku, který jsi tamhle. Okej, a tady tu osobu jste ošetřoval nebo ne? Myslím si, že ano. Zajistil jsi to osobu, pane? Ano, tak. Předpokládám, že to asi všechno. Jinak v evidence bagu máme SPZ, můžu si podívat, jestli nepatří náhodou k tomhle vozidlu. Tak negativně měl stihle místní odvíz dřív, než jsem mu vzal to SPZ. Pověřím vás úkolem, jo? Velitelem akce byl pan Boxer, takže pan Boxer ty osoby bude řešit. Ano. Tak, pan Boxerovi přijáte tady ty dva evidence bagy, jo? Ten, co jsem vám dal, je k tady tomu vozidlu, který máte nafocený. A tam to bude k tomu suspektovi, jo? Jo, tak já si zkufru rovno vytáhnu ten evidence bag, který je k tomu suspektovi, který ho odvážil. Jo, určitě, vemte se o sebou. Ano, setkáme se u nemocnice, jo? Ano, tak už mám dneska napatrolováno, jo, 11 hodin. No, já jsem vás dneska viděl, že jste byl tady vlastně panem Lukasínem. Ano. Jste tady doteď, což jako koukám. Kde se dneska střílelo, tam se střílelo po mně, pane. Bez srandy. Jste zdravý, to je dobře. No, škrábl mě to trošku do ruky, no. Máte to ošetřený, kolego? Tu střelnou ránu? Nechám se to ošetřit, je to jenom škrábnutí, pane. Více zraněného si by měli přednost. Měl nějaký člen našeho sboru nějaké zranění, nebo jsme vyvázli v klidu? Nevím, jestli přímo našeho, ale myslím si, že... Dobrý den. Dobrý den. Bylo raněno. Dobrý den, pane Ford.
Zrovna tak, slečny, tak je hezké ty kokos. Drž hubu! Uklidníme ten slovník tady v nemocnici. Uklidníme ten slovník tady v nemocnici. Ano, omlouvám se, omlouvám se. Tak, pane kolego. Ano, pane. Když vám předám další důkazní sáček, budete to mít přehledem, co mám nechal. Mám u sebe momentálně dva důkazní sáčky. Měl u sebe ID kartu, pan? Kvědu, ano, dodržuji toho odstup teďka. Já vám k ní řeknu mé jméno, já to nemusím problém. No jasně, ale my já mám evidence od tady toho pána z Klobučka. Tam je možná bude lepší, když to necháte u sebe, když pojedeme na tu Davisku, až tam máme přehled. Na Paltejm plnou, vole. Potřebujete něco plánovat? Paltejm plnou. Oni jsou zlí. Takže jste ošetření, tak na sklenou. Nejto se. Hezký den, pana, hezký den. Pomoc, ty si. Zůstaňte u té zdi, nehýbejte se. Já jdu bokem jenom od ní, já se jí bojím. Kao, ty spajky? To bylo GG. My si vezmeme jedno, nebo já si vezmu jedno, pan boxer vente si vezme druhýho. Vente si ženu. No, s blondiákem nejdu, blondiáky mám ráda. Vente si ženu, na vás má ráda. Ne, to radši to já si vezmu i toho pána s Klobučkem, protože mám jeho. No tak se, ale mi jdeme spolu. Ne, vy máte mít ten Klobouček, to mě zkusím danej, ne? Normálně mě začíná svědět do bušek z nich. Green 14 na kante 11 status? 11 jsem na Davis. Green 14, potřeboval bych vás na EMS kvůli převozu suspekta. Green 14, můžu poprosit někoho, kdyby mě vyzvedl na EMS a odvezl se mnou suspekta? 10-4. Green 14, 10-20 EMS, Aro. Třeba po fistrech, pokus o útěk. Jo, tohle. Já neměl zbraň, takže já nestřílel. Pane kadet, vy jste byl zraněn? Ano, byl jsem zraněn, mám zašitý rameno. Tak výborně, pane kolego. Vemte jedno ze suspektů a Kanty 26, 10, 19, 7, jdeme. Mariam, běžte zpátky. Já vám to povím zkrátka. Jo, tak dám, pojďte. Tuto kolega, my jsme ho našli v uličky s prestrelenou nohou. Počkej, já budu muset být v města v pětka odchát. Pane, odstupte. To je doktorka? Není to doktorka. Ani, co to chce? Ježíš, žára byla doktorka. Pane, odstupte. Už jeden pan šerif. Už je na cestě hlídka. No tak jo, tak my asi přivezeme tady madam. Nebo pro vás někdo jede, pane. Kanty 26 na Green 14. Green 14, ano. Kanty 26 jsem před nemocnicí. Green 14, dovedu tam suspekta, můžeme ho připravit na Davis. Tak, madam, momentální chvíle půjdete s náma, žádný první pojeby, jinak to budeme brát jako útok na naši osobu, je to jasný? Madam, máte právo nevypovídat, doporučuji vám využít toho práva. Nechtej být, ona je chudák. Nevypovídám, doktorka, co vám jíte? Šerif, proč nejste blondiák? Madam, čím víc budete šerifa urážet, tím větší trest zůstane. Já jsem řekla, že je blondiák, co to na tom za urážka? Vy jste ve dvou, jo? Tak momentálně vás přesunu do automobilu. Já tam nechci. Hej, chápete to, že to zase budu řešit já? No to budete, a já tak chci vás. Paleto. Vy chcete mě? Dobrá. Jo, já chci vás, jsou všichni agresivní moc. Já jsem hodný dneska. Vás mám ráda. Ty krásu, děkuju. Green 14 na officera, který je na tom parkoviště. Máte tady jednoho kadeta, který potřebuje převoz. My se známe, co? Bohužel, no. Co udělala slečna, kolego? Slečna? Já, já jsem jenom utíkala, jumpovala. Slečna jsem se zúčastnila přestřelky. Já jsem nestřílela, no, jakoby. Jeden z kadetů byl postřelen. Vykrádali bankomat na benzínce. Vlastně v hudu. Já jsem běhala zrovna. Tyjo, slečno, ale já jsem vás chtěl pozvat na kafe. Suspekti začali ujíždět. Tak když mě unesete, tak jo. Suspekti začali ujíždět v pick-upu, jejich kumpáni nám to udělali spajky, propichli pouze auto suspektů. Všechny officer auta objeli spajky, následně se strhla 10-13. Tak, momentálně vás vytrhnu z auta. Ne, pomalu. Půjdete po svých, nebo... Půjdu po svých, mám nohy, ano. Byly sděleny práva? Nebyly sděleny práva ještě. Já nepotřebuji, já znám svý práva. Můžete se... Můžete madam vytáhnout? Nejde mi vytáhnout. Musíte jakoby někdy, když já vám to radím, když to jako takhle nejde, tak zkuste jakoby tak z téhle strany, jo. Nejdeme na Mišeru. No tak jdeme domů, to je jasný. Tak převezete suspekt a já půjdu se tím do ty CPZky. Samozřejmě, máte její věci? Její věci. Dobře, pane, já se momentálně přesouvám do CPZ. Ano, pane? Co on dělá se suspektem, když máte plný CPZ? Tady máte kolegu, kolega bude druhého suspekta převážet, tak se ho zjete kam poveze, můžete jít s ním. Dobrý den, pane. Dobrý. Viděl jste boxera? Neviděl, pane. Green 14 na county 11, status. Koho hledáte, kolego Shelby? Šel do kanceláře s nějakým deputy, já. Ty vole.